Máme tady čtvrtek, blíží se víkend a my budeme mít tentokrát trošku jiný druh videa, než jsou všichni zvyklí, protože jsme se rozdělili a každý strávíme víkend po svým, ale ve stejné oblasti. Já budu tady s Lucou na hřebenech Krkonoš ode dneška do pondělí a Matěj a s Lucí Petrem budou pod Krkonoší vegetit a čekat na nás. Takže jsme v Rokytnici a začínáme. Došli jsme k Mumlavskému vodopádu, máme za sebou prvních 7 kilometrů. Dobré ráno, máme tady další den, pátek. Krásně se nám spalo, trošku chladno, ale přežili jsme, nezmrzli jsme. No asi v 9 večer přišli 3 chlápci, tak jsme nakonec tady v boudě spali v 5. Bouda má naštěstí patro, tak jsme se tam pěkně poskládali a vůbec to nikomu nevadilo. Teď jsme posnídali a už vyrážíme směr pramen Labe a dál Sněžný jámy a uvidíme, kam až dneska dojdeme. Pramen Labe je bohužel pod sněhem, ale je někdo tamhle. Tak tam je prej Labe. Že nazouváme nesmeky, protože před náma je taková cestička nic moc. No, mysleli jsme si, že budeme spát tady v tom přístřešku pod Smělcem, ale došli jsme sem docela brzo, jsou 2 hodiny, takže jsme si tady dali jenom oběd a zamluvili jsme si spaní na Petrových boudách v noclehárně, snad i s teplou vodou. Tak nebude to sice venku, ale nedá se nic dělat, protože další přístřešek je až zase dost daleko a to bychom už dneska nedošli.
se probudili do mlhavého upršeného rána. Už jsme po snídani, oblíkáme si nepromokavý všechno. A vyrazíme ven. Dneska luční bouda, Sněžka a až potřebujeme do přístřežku jelení. Takže teď už opravdu jdeme na to. Trošku fouká a mlha. A my jdeme někam tam. Meanwhile, back in the lowlands. Takže my si užíváme náš rozdělený víkend. Adéla je někde tamhle v tom oparu v kopcích spolu s Luckou a protože nebudeme sedět na gauči, tak já se blížím k pasekám, kde vyzvednu Petra a budeme trošku kopírovat trasu holek, kudy jdou. Když se koukneme na naše věci, které nás zajímají. A v pondělí je vyzvedneme, nebo možná už zítra, podle toho, kdy zavolají a jak rychle jim to bude šlapat. Back in the mountains. Došli jsme k poledním kamenům a trošku začíná pršet, tak jsme nasadili pláštěnky zase. A dneska vlastně je sobota a kluci by se už měli sejít pod Krkonoší. Tak uvidíme, kdy dostaneme od nich zprávu, jestli vůbec, nebo jestli nás někde překvapí, těžko říct. A tamhle v dálce je vidět Sněžka, tak až tam dneska míříme. Tak v luční boudě jsme si dali výborný oběd, nutno říct s vysokohorskou přirážkou, ale to nám nevadí, když už jsme tady, tak jsme tady. A teďka už jsme došli k úpskému rašeliništi a aspoň je trochu vidět chodníček. Jinak tam někde v dáli není vidět Sněžka a tam někde v dáli je trochu vidět luční bouda. Meanwhile, back in the lowlands. Tak, se blížíme k Mumlavskému vodopádu. Takže to byl Mumlavský vodopád a liščí stezka, kterou jsme tam došli. Pak jsme se ještě prošli kouknout ke Skokanskému mostku mamutímu, který se bohužel nepoužívá. No a už se šeří, začíná zase pršet, tak jdem hledat místo, kde přenocujeme. Takže my jsme se utábořili na břehu řeky Jizry. Holky volali, že to zítra dojdou, takže trošku pozměníme plány, ještě uvidíme jak. Ale teď už si jdeme sednout ohni, který jsme rozdělali, je to teda mokrý jak svině, tak uvidíme. Ale máme, když tak do stromu, tak bude houbizné. Hoří? Hoří. No, vypadalo to líp, když to začalo hořet. Back in the mountains.
vánoční nocoviště, přístřešek Jelení. No a zítra už to dotáhneme do Horní Malé Úpy, do Žacléře. Úspěšný den na horách. Ale čaj si vaříme jinde. Dobré ráno v neděli. Probrali jsme se do mlhavého rána, všechno trošku vlhký ještě ze včera, ale spalo se krásně, bylo teplo. A teďka už jsme došli dolů do Pomezních Bud a chceme si dát v pivovaru Trautenberg. Původně jsme mysleli pivo, ale asi si dáme radši kávu na zahřátí nebo čaj. Meanwhile, back in the lowlands. Dobré ráno od řeky Jizery. Dneska by mohl být konečně po dlouhé době pěkný slunečný den. Takže my uvidíme, kam se vyrazíme podívat, protože Hornický muzeum v Harrachově má vtipně v neděli zavříno. Chlapci ještě spějí, já se nasnídám a uvidíme, co a jak bude. No. Back in the mountains. Meanwhile, back in the lowlands. Takže my jsme absolvovali prohlídku v pevnosti Stachelberg a už jsme v Žacléři na náměstí, kde čekáme na holky, za chvíli by tady měly být.
Co? Super. No. Nádhera. Jsem dojatá. Jo. No. Já umím postat. Na cíl?